Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska vám budu vyprávět o Brooke Skyler. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte na to, že mám i druhý kanál na slovíčko z Nikol, kam dávám vlogy ze svého života a taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu Nikol Kastilova, aby vám žádné nové video neuteklo. Po každé vám tam o něm totiž řeknu. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Brooke se narodila 9. března roku 1999 a vyrostla ve městě Carlisle v americké Oháju, rodičům Kim a Scottovi. Měla ještě mladšího bratra Jacksona. Rodina nikdy neměla žádné problémy, vztahy byly popisované jako normální a rodiče měli ze svých obou dětí velkou radost, protože excelovali ve sportech. Konkrétně Brooke se věnovala roztleskávání, ale ve škole jí to šlo i co se týká prospěchu. Každopádně Brook se v hlavě v té době dělo spoustu věcí, protože víme, jak se rostleskávačky v Americe berou strašně vážně a jaké jsou tam pro ně nastavené standardy i co se týká vzhledu klasické oblíbené rostleskávačky. A proto, aby tuhle normu Brook splnila, se u ní vybudovala bulimie. No a tahle nemoc se u ní budovala několik let, kdy to začalo docela nenápadně, třeba tím, že dívka odmítala jakékoliv žvíkačky, protože jí přišly moc kalorické. No a co jsem se dočetla byl fakt, že i maminka Brooke Kim byla posedlá tím, aby její dcera byla dokonalá a tak jí v tom jenom podporovala a proto se stav Brooke nakonec tak strašně zhoršil. Když si každopádně rodiče uvědomili, jak je to s jejich dcerou už špatné a že její zdravotní stav ovlivňuje už i v normálním životě, tak z Bruk začali chodit k různým terapeutům, ale nic bohužel nepomáhalo. Dostáváme se do července roku 2016, kdy Brooke navázala vztah s bratrancem své kamarádky Strejem. Vztah ale moc dlouho nevydržel a další rok už Brooke měla nového přítele brendna, který chodil na tu stejnou školu co ona. Brooke byla strašně zamilovaná, vztah brala vážně a tak Brenda dokonce přivedla představit i jejím rodičům, kteří si ho taky oblíbili. Brandon začal dávat Brooke pocit, jak je krásná taková, jaká je. A tohle na ní konečně začalo působit a ona začala pomalu, ale jistě zase přibírat na váze. A z toho samozřejmě byli rodiče šťastní, protože moc nevěděli, co jiného z Brooke ještě dělat a jak s ní jednat, aby ji z toho dostali. Tím maminka ale pořád přemýšlela nad tím, že přeci jen ke vztahu patří určité intimnosti, a Bruk má před sebou zahřivou budoucnost. Takže se svou dcerou začala projednávat to, že ví, že nemá antikoncepci a pravděpodobně je nejvyšší čas na to, začít to řešit. A Bruk tenkrát souhlasila. Takže se s kým 26. dubna roku 2017 zbalili a šli spolu na ginekologii s tím, že Kim zůstala v čekárně a dovnitř šla jenom bruk. Když ale vyšla od doktorky, Kim viděla, že její dcera očividně plakala a tak se začala ptát, co se stalo. No a Brooke jí řekla, že nic, že je to jenom tím, že byla jako poprvé u ginekologa a její to jako nepříjemné, ale víc už to s mámou nechtěla řešit. To ale popravdě nebyl ten důvod, proč Brug brečela. V rámci vyšetření se totiž doktorka zeptala na poslední menstruaci a na základě toho dala dívce těhotenský test, který vyšel pozitivní. Doktorka tedy Brook vyšetřila a řekla jí, že je v pokročilém stádiu těhotenství, konkrétně ve třetím trimestru, a dítě se jí má narodit zhruba za 10 týdnů. Později se zjistilo, že se se svým výpočtem doktorka sekla, protože Brook byla v té době už v 36. týdnu těhotenství. Dívka podle doktorky zareagovala jenom tak, že začala brečet a říkat, že tohle dítě prostě mít nemůže. Doktorka se Brooke prý snažila vysvětlit, že můžou udělat všechny prenatální testy, aby se zjistilo, jestli je miminko v pořádku. Ale Bruk si stála za tím, že chce nechat předepsat tu antikoncepci. Chtěla ji ukázat mámě, aby nezjistila, co se ve skutečnosti děje. A to mě překvapilo, protože doktorka věděla, že Bruk je jako mladá, žije ještě u rodičů. A přitom chtěla nějakým způsobem zatajit svoje pokročilý stádium těhotenství před maminkou. A tak doktorka Bruk ty prášky doopravdy předepsala, i když se to podle mě mělo řešit úplně jinak. Ano, sice Brook už bylo 18 let, takže si doktorka její mámu nemohla jenom tak pozvat do kanceláře a všechno jí říct, ale proč, když věděla, že očividně chce v 36. týdnu mladá holka tohle všechno schovávat, jak má utajit brzký porod? Prostě jí asi mělo být jasný, že tady něco nehraje. Každopádně asi svoje názory budu snažit ne co nejvíc až na konec a vrátím se zpátky k příběhu. Doktorka jí tedy ty prášky dala a Brugý celou dobu návštěvy kladla na srdce, ať si hlavně tuhle novinu nechá pro sebe a neříká to její matce, že ta se to za žádných okolností nemůže dozvědět. Brug sice slíbila doktorce, že se za pár dní vrátí na prenatální péči, ale moci s tím, co se děje, dal hlavu nedělala a o pár dní později šla na svůj maturitní ples. Tím, že neměla moc břicho, se dokonce úplně v pořádku vlezla pořád do stejných šatů, které si vybrala na začátku roku. A i když tyhle šaty hodně úzce obepínaly její postavu, nikdo vlastně nic nepoznal. Uběhlo ale pár měsíců a nic se jak si nedělo. Já tu o zprávách mezi Bruk a matkou budu ještě mluvit, ale ženy si mezi sebou psali například fakt, jak se najednou bruk cítí skvěle, že využije využijetehle skvělé příležitosti k tomu, aby z toho všeho vytěžila maximum a tak dále. Brooke začala chodit docela často do tělocvičny a fotila si veškerý svůj pokrok v hubnutí. Dokonce, když se jí podařilo zhubnout 10 kilo, oznámila to ve škole a celá třída jí tleskala a Brooke se cítila jako hvězda. 12. července se Bruk znovu ukázala u své ginekoložky, aby jí předepsala antikoncepci. A jasně, že se ginekoložka začala zajímat o to, co se stalo. Naposledy byla Bruk v třetím trimestru a najednou se objeví a dělá jakože nic. Brooke na to řekla, že už porodila, ale holčička nepřežila. Dostáváme se ale do dne, kdy se najednou u dveří objevila policie a chtěla si s Bruk promluvit a tak ji 14. července roku 2017 převezli na výslech na policejní stanici. I když Bruk policie celou dobu tvrdila, že není žádný problém, jen si s ní prostě chtějí promluvit, Bruk nevěděla, že policii zavolala její vlastní gynekoložka, která se bála, protože samozřejmě v tu dobu Bruk už dávno měla porodit, nehledě na to, že se v okolí šuškalo, že Bruk porodila a potom zahrabala dívku na dvorku. Já jsem četla i teorie o tom, že tohle přesně nějak měla Brooke tenkrát naznačit i té své ginekoložce sama, ale těžko říct, jak to ve skutečnosti bylo. Brooke řekla policii, že se k té stejné ginekoložce vrátila dva měsíce po té první prohlídce a tak doktorce řekla, že 7.5. porodila, ale plod nepřežil. Prý to probíhalo tak, že toho dne měla porodní bolesti už od brzkého rána, ale nikomu se s tím nesvěřila a všechno držela celý den, dokud v noci toho stejného dne neporodila doma v koupelně do záchodu. Prý bylo divné, že neslyšela žádný brek, a tak ploc kontrolovala a on nedýchal. Bruk říkala, že ať se snažila, jak mohla, tak prostě nic nepomohlo a ona se musela smířit s faktem, že jejímu potomkovi už nic nepomůže. Bruk se dál přiznala, že potom doopravdy šla do garáže, vzala si tam lopatu a stoušla potom na dvorek, kde vyhrabala malou díru do země a tam tělo uložila. Brooke byla nešťastná s tím, že nechtěla, aby se to někdy její rodiče dozvěděli a že teď už je to teda nevyhnutelný fakt, že se jim to prostě bude muset říct a její to jako nepříjemný a že je to to nejhorší, co se mohlo stát. Policie samozřejmě na nic nečekala a dojela si pro rodiče Brůk, kterým tedy všechno museli říct. To, že jejich dcera vlastně byla celou dobu těhotná, porodila u nich v jejich vlastní koupelně a že tělo je ještě pořád na jejich dvorku. A jasně, že její rodiče se složili a nechápali, jak to, že si za celou dobu ničeho nevšimli a hlavně, proč jim jejich dcera neřekla, čím vším si za poslední týdny procházela. Everything you just said is true. Yes. There's no way the doctor should have given you a prescription for the they knew you were pregnant. That doesn't happen. People don't just do that. You go to the hospital. I know, but I couldn't tell you guys. You should have I know. told us. And of course, you turned 18 right then and there, so you're an adult. I don't even know what they can find in this one. What did you wrap it in? I had it in a towel, but I didn't put her in anything when I buried it. Where did you bury it? In the backyard. Where? Like in the, by the tree line. Where exactly? I don't know. Like a little to the left, like. If Brooke řekla na policejní stanici svým rodičům, že dítěti dala rychle jméno Anabel a že to nebyl Brandonův potomek, ale nejspíš byl otec ten její přítel předtím. Mezitím, co rodiče ve výslechové místnosti mluvili se svou dcerou, se zbalilo hned několik policistů a jelo do dvorku, kde začali tělo hledat. A doopravdy netrvalo dlouho, dokud se hrobeček nenašel. Takže tělo bylo později odvezeno na patologii, aby se zjistilo, co se vlastně stalo. Tam se těla ujala doktorka Susan Brownová, která se hned začala domnívat, že za koncem plodu stálo násilí. Bohužel tělo se k ní dostalo vlastně v té chvíli až po dvou měsících od pohřbení, takže už došlo k velkému rozkladu. Brooke i z rodiči teda byla propuštěná domů a v průběhu vyšetřování vlastně dívka zůstávala v klidu na svobodě. Po nějakých šesti dnech se jí ale znovu ozvala policie s tím, že bude potřeba dostavit se na další výslech. Něco tu totiž nesedělo. Policie už dostala výsledky z patologie od další doktorky Beth Mary a v papírech bylo napsané, že tělo nebo v té chvíli už jen kosti byly popálené. Takže policie chtěla vědět, co se to tady sakra děje a spíš s ní jednali na styl, že prostě jestli se to snažila udělat tak jako v pohodě, ale ať jim to teda na rovinu řekne, protože sice jako žádný rozdíl ve vyšetřování nenastane, ale potřebují vědět, co se reálně stalo. Jako první Bruk odmítala cokoliv připustit a prý jí mimochodem byla otázka opakovaná pořád dokola a ona to odmítla celkem sednáctkrát. Po několika hodinách ale změnila svůj příběh a přiznala, že nožičky pádila zapalovačem. Snažila se ho prý Trošku spálit, aby došlo ke kremaci. Podle jejich slov zapalovač přiložila jenom k nožičce, ale oheň se rozhořel víc, než předpokládala. A potom už pro ní bylo hodně těžké to uhasit a dalo jí to zabrat. Aby toho nebylo málo, čím víc se policie vyptávala, tím víc Bruk měnila svůj příběh a duznávala se k dalším věcem, třeba k tomu, že po porodu dítě žilo a že slyšela jakoby nějaké bublání tomu nemohl uvěřit hlavně otec Brooke, kterému přišlo zvrhlé, že by tohle jeho vlastní dcera udělala jeho vnoučetí, o kterém si v tu chvíli myslel, že se prostě narodilo normálně živé a zdravé. Každopádně zvrhlý vztah Brooke k Anabel vyšel ještě víc najevo potom, co o ní Brooke začala říkat to. Takže říkala, to jsem popálila, to se narodilo. Prostě o Anabel mluvila jako o věci, která se dá jednoduše zahodit. Policie tedy neváhala a bruk hned zatkla s podezřením z toho, že potomkovi vzala vlastně život. Každopádně bruk tenkrát byla udělená kauce ve výši 50 tisíc dolarů. Při to byla docela nízká částka za to, že rodina celou dobu spolupracovala. Každopádně tu kauci za Brooke rodiče složili, takže mohla jít domů a v klidu si s rodiči doma počkat na soud když došlo na ten o nějaké dva týdny později. Brooke předstoupila a prohlásila, že je nevinná. Souci ale myslel něco jiného a tak obvinil Brooke i z jiných obvinění, jako například z neuctění těla a jak se původně jednalo spíš o tom, že by dívka měla být obviněna z neumyslného odebrání života, tak se přemýšlení soudu změnilo na to, že by se zbruk neměl rozhodně v tomhle případu jednat s faktem, že by to bylo neumyslné, protože nic z toho, co se zjistilo, nenasvědčovalo tomu, že by to Brůk neudělala na schvál. U soudu se podle mě tenkrát ale na nic nepřišlo a tak byla dívka znovu zatčená, ale její rodiče opět zaplatili kauci a tak jí policie byla nucená propustit na svobodu. V tu dobu se případ dostal do médií, protože to byl bizar a spoustu lidí naštval fakt, že si ani na ten soudbruk není schopná počkat vcele. A i když jejím rodičům musí být jasné, že udělala hroznou věc, tak ji vlastně nenechají si za to odpíkat trest. A tak se dokonce před soudem začaly zhromažďovat různé protesty za to, aby bruk dostala ten nejtvrdší trest. A podle všeho v případech obvinění, která se vztahovala na bruk, by bylo nejtvrdším obviněním do životí nebo nejtvrdším trestem. V té době se na policii ale dostala další zpráva z patologie, která vyvracela tu předchozí s tím, že tělo vlastně popálené vůbec nebylo. A tohle spoustě lidem nesedělo, protože víme, že k tomu se Bruk přiznala. A tak se samozřejmě začalo řešit i to, jak k případu nahlíží samotná policie. A jak Zbruk jednala v průběhu vyšetřování, protože podle záznamu to vypadá, že ten útok zapalovačem se bruk policie jako by snažila vnutit, že ona první všechno odmítala a až jí policie začala vnucovat tuhle teorii, tak se nakonec Zbruk přiznala k tomu, že jo, že je to vlastně všechno pravda. To stejné s tím bubláním a tím, že Annabel byla naživu. S touhle teorií prý taky přišel jeden z detektivů a Bruck to tak dlouho vsázel do hlavy, až se zlomila a prostě řekla, že jo, že má pravdu a že vlastně asi nejspíš slyšela bublání. Podle obhajoby později u soudu si v minulosti Brooke prošla sexuálním obtěžováním a kvůli tomu měla prostě tendenci se podřízovat lidem, kteří pro ní byli autoritou. Takže když došlo na další soud, jasně, že obhajoba Brooke tohoto využila a snažila se ze všeho obvinit policií. Že se nestarají o fakta, o to, co se reálně stalo, ale jen se snaží Brooke vykreslit v tom nejhorším světle. Podle nich byla Brooke prostě vyděšená mladá dívka, která vlastně nevěděla, co má dělat. Už tak na tom byla špatně psychicky a v té době si pořád procházela bulímí a tak si obhajoba stála za tím, že tohle pro Bruk byla spíš taková poslední kapka. To podle nich ale neznamenalo, že by Brooke vzala život malé Anabel. Spíš jen tu situaci, to, že Anabel sama od sebe ztratila život, řešila prostě nešťastným způsobem a na nikoho se neobrátila. Navíc podle nich nebylo možné, jak by mohla brug zjistit dřív, že je těhotná, protože tím, že měla problémy s příjmem potravy, už tak měla hodně nízkou váhu a kvůli tomu měla hodně nepravidelný menstruační cyklus. Takže jí vlastně to, že ho v posledních měsících neměla, nijak neznervozňovalo a tohle se jí stávalo často a rozhodně zatím neviděla potenciální těhotenství. No a když v průběhu těhotenství začala nabírat, ona teda nenabrala moc, já si myslím, že jenom nějaký 6 kg, ale když začala nabírat, to jí ještě víc vydeptalo a byla víceméně na složení. Obžalobu to prý ale nezajímalo a prostě si stáli za tím, že jednou se k tomu bruk přiznala a je to vlastně její věc, jestli jí to někdo nasadil do hlavy nebo ne. Přeci jen pokud věděla, že to není pravda, tak proč by se k něčemu takovému reálně doznávala? Podle nich byla Bruk prostě rozmazlenou středoškolačkou, která věděla, že se s dítětem její život změní o 180 stupňů a nechtěla brát za své činy zodpovědnost. A tak si pro vyřešení tohoto problému vybrala to nejhorší řešení. Při u vyšetřování řekla, že rozhodně věděla, že dítě mít nechce, jenom prostě neměla předem vymýšlené, jak by tuhle situaci řešila. No a ono se to prostě tak nějak automaticky vyřešilo za ní. Proti ní hrály i SMSky, které Brooke posílala své matce. Já tu o nich ještě budu mluvit za chvíli, ale například jí hned po porodu psala něco na styl zase mám zpátky svoje břicho a tohle nikomu z obžaloby nesedělo, protože podle všeho to pro Brooke tedy nebyl promyšlený plán. Takže by se dalo předpokládat, že to, co se stalo, pro ní bude neskutečně traumatické, nehledě na porod, který trval celý den bez nějakých prášků na sklídnění. Vším si musela projít, musela to být velká bolest a navíc dítě přivedla na svět. Vlastně teda bez života a navíc sama v koupelně do záchodu, prostě by člověk čekal, že z toho bruk bude trošku rozhozená a ne, že hned pár hodin po porodu bude psát, jak je šťastná, že má zpátky svoje ploché bříško. K soudu předstoupila i gynekologická která říkala, že Brooke opakovaně volali, aby se dostavila na prohlídky a komunikovala s nimi. Ale Brooke všechny výzvy ignorovala. Během toho, co tenkrát soud probíhal a případ byl otevřený, byla Brooke umístěna do domácího vězení, kde prý všechen svůj čas trávila čtením knih. Její původní plán s vysokou školou v Cincinnati padl, samozřejmě nemohla nastoupit a tak ležela doma mezi knížkami a čekala, co se s ní bude dál dít. Dostáváme se do července roku 2019, kdy státní zástupci kontaktovali právníky BRUK s tím, že pro BRUK mají nabídku. Upustí se od obvinění z promyšleného odebrání života, pokud se dívka přizná ke všemu ostatnímu. S tímhle ale BRUK nesouhlasila, s tím, že je to na hlavu, že se přece nepřizná k něčemu, co neudělala. 3. září roku 2019 se tedy konečně přešlo k dalšímu soudu. A co bylo největší problém pro obžalobu, byl fakt, že nebyly žádné hmatatelné důkazy, které by dokázaly, že Anabel byla naživu, když se narodila. Jediné, co mohli použít, bylo to přiznání Brůk, která řekla, že slyšela nějaké bublání, ale popravdě to nebylo moc, čeho by se mohli chytit. Poslední záznam, který mohl něco dokázat a pomoct v případu, poskytovala poslední návštěva Brooke u ginekoložky, kde byla 11 dní před porodem a nebyla zjištěna žádná vada dítěte. Všechno to vypadalo jako zdravé těhotenství a nic by nenasvědčovalo tomu, že by u porodu mohlo dojít k něčemu takovému. A i kdyby zjistilo se, že Brooke se rozhodla brát tu antikoncepci před porodem, čímž samozřejmě osudu Anabel mohla docela dost dopomoct. A i kdyby po porodu nežila, pořád by to mohla způsobit právě bruk svým chováním. Navíc tam bylo podezření s tím, že tohle Bruk plánovala celou dobu, protože o svém těhotenství za těch několik týdnů, o co o něm věděla, vlastně vůbec nikomu neřekla. Dokonce ani svému aktuálnímu příteli a ani otci dítěte. K tomu přispěla i historie Brůčina vyhledávání na internetu, kdy hledala třeba pojmy jako jak se zbavit plodu, což taky bylo u soudu obžalobou předvedeno spolu s tím, jaký tlak byl na Brůk a jejího bratra vlastně veden ze strany rodičů, protože, jak už jsem tu řekla, kým byla posedlá vzhledem a imidží a vždycky si svou dceru nejlíp představovala jako úspěšnou modelku, krásnou dívku, která bude mít skvělou budoucnost a Brooke muselo být jasné, že tohle by prostě do maminčiny vize nikdy nesedělo. A tak obžaloba řekla, že je možné, že Brooke udělala to, co udělala i kvůli svým rodičům, protože je prostě nechtěla zklamat a chtěla naplnit jejich vize. Dokonce byla u soudu předvedena i teorie o tom, že Kim o těhotenství vlastně celou dobu věděla, protože se prý v jednu chvíli mělo stát to, že se výsledky vyšetření posílali na e-mail a doktorka výsledky omylem poslala právě Kim, matce Brug. Kim měla svou dceru kvůli výsledkům konfrontovat a Brooke jí řekla, že vůbec o ničem neví a pravděpodobně jde o nějakou chybu, třeba že se omylem poslali výsledky někoho jiného. Tím na svou dceru podle všeho měla ale dál tlačit a říkat jí, že ať si jí nepřeje, pokud to bude pravda, a že pokud je vážně těhotná, takže tím končí její život. Spoustu lidí si tak myslelo, že tím muselo být jasné, že její dcera je těhotná, ale doufala, že se s tím prostě nějak sama vypořádá a situaci vyřeší, protože jí šlo hlavně o to, aby nebyla poškozená imič rodiny. To, že Kim měla trošku poškozené priority a vidění na život, je jasné i z výslechů, kdy v jednu chvíli byla v místnosti Kim jen se svou dcerou a ona jí říká jenom, měli jsme perfektní život. Navíc u soudu byly předvedené i SMSky, které Brooke poslala své matce a v nich píše, že strašně doufá, že se vleze do svých maturitních šatů a že nesnáší být takhle. Dokonce i po porodu měla psát své matce, že je nadšená, že si k rodinné večeři konečně může na sebe vzít nějaké rostomilé oblečení a že je radostí bez sebe z toho, jak vypadá její břicho. Byly ukázané i další zprávy, kde Bruk píše své matce, že zhubla 10 kilo a Kimi odepisuje, že se jí chce brečet a že je na svou dceru píšná a je to její hrdinka. Co pak tohle by normální matka psala své dceři, která měla poruchu příjmu potravy, kdyby ovšem nevěděla to, že nebyla těhotná s nechtěným dítětem. Tím sama jí měla pomáhat ztratit co nejrychleji, co nejvíc váhy, tak, že jí podávala projímadla a nutila jí chodit každý den do posilovny. Bruk dokonce napsala i den po porodu svému příteli to, že minulá noc patřila mezi ty nejhorší v jejím životě, ale že už je dobře a je šťastná. U soudu taky předstoupil patolog, ale ten řekl, že se vlastně podle stavu těla nepodařilo přijít na to, co se přesně mohlo stát, nebo jestli se vážně porod povedl, nebo se u něho něco zvrtlo. Teď ale ohledně toho, co řekla obhajoba, prý Brook nikdy nepřeřízla pupeční šnůru a mohlo by se polemizovat nad tím, jestli se neoddělila, což by právě Anabel mohlo ohrozit na životě. Nehledě na to, že Brook tvrdila, že Anabel byla hned ze začátku nezvykle bílá a bledá, což by jasně naznačilo každému, že něco by nemuselo být úplně v pořádku. Navíc prý bruk přibrala jenom 6 kilo, takže to byl podle nich náznak toho, že se něco zvrtlo a bylo to už mimo její možnosti to jakkoliv změnit. 12. září roku 2019 porota oznámila, že zhledává bruk nevinou ve skoro všech bodech obžaloby až na jeden, a to je zneužití těla, kdy jí za to hrozilo až roční odnětí svobody. and i understand and i just wanted to say how sorry i was i can sometimes be selfish but i would like to think that i've become better the knowledge that i've upset everyone and hurt so many people with what i've done and i'm forever sorry and i'm so sorry i am really really sorry and i understand thank you Found in the state did not prove that but in all of this mess that we have with this uh, case, I think what often gets overlooked, uh, Ms. Richardson, is just how precious. Thank sure. To by ale nemohla být Brooke, která samozřejmě dostala jenom tříletou podmínku, nic víc. Na základě toho, co se všechno stalo a jak se to propíralo v médiích, se každopádně Brooke nedostala na tu vytouženou univerzitu, ale dostala se na jinou a přije jejím snem stát se právničkou. I v době soudu pořád měla problémy s příjmem potravit, takže se říkalo, že by snad měla nastoupit na nějaké léčení, ale popravdě, jestli žije s takovou matkou, tak si myslím, že její pomoci už moc není. No a to bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte. Za mě měl být trest o hodně větší, protože dobře, i kdyby se Anabel nenarodila živá, tak pořád víme, že k tomu minimálně dopomohla tím, že si brala antikoncepcí v těhotenství. A myslím, že nemusíme být úplně doktoři, aby nám bylo jasné, že tohle rozhodně není dobrý nápad, nehledě na tu její historii vyhledávání. Na druhou stranu si myslím, že to pro Brooke muselo být strašně těžký, že se s tím vlastně ani nemá komu svěřit, protože zastání v matce, jak víme, určitě neměla. A já bych původně určitě obvinila i tím z nějakého napomáhání nebo z toho, že svou dceru vlastně mohla dohnat k tomu, že udělala to, co udělala. I to, že svou dceru vlastně podporovala v poruše příjmu potravy, to si myslím, že za to by si taky měla nést následky. Prostě těžko říct, kdo je tady ten zlý, jestli samotná Bruk, nebo jestli ona byla tak psychicky vydeptaná jenom kvůli své matce a byla vlastně takovým prostředníkem a neviděla jinou možnost, jiný východisko, než to všechno ukončit tímhle způsobem. Jak už jsem řekla, já si moc ráda vyslechnu, co si o tomhle případu myslíte. Prosím, vyjadřujte se v rámci možností bez vulgarismu. Já si vždycky radši přečtu váš názor než nějaké urážky, které už stejně na tom případu nic nezmění. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!